Čusové, nastupovat! Video pro sestřičku. A ty, brácha, přece nebudeš maturovat v tom full squadru. Dík. Tři Milano máš? Mám. Vem náhradní baterky, budeme v noci. Vemu. Pohorky si nezapomeň namazat sádlem. Bude tam voda. Nemůžu. A neboj se, bude to nebezpečný. Já se nebojím, René. Co to je? Čínská čtvrť. Americký film. Fantastický. S Nikolsonem, rozumíš? Asi někoho hledaj. Šimi! Hned! Kluci! Jsme! Kluci, vozíte se! Kluci! René! Šimi! Hned! Ukažte se! Hned! Jste! Kde jste? Kluci! René! Mám je! Tady jsou! Čau, bracho. Tak, sestřičko, soudružka, zima je tu. Na Šumavě se už lyžuje. Chystej se na pánskou jízdu. Fakt nechápu, proč tomu říkáš pánská jízda, když s váma jezdím já. Hele, bracho, tenhle for já znám, řekneš mi ho jindy, jo? No, promiň, já mám fofr. Dělej, volali z Nitra kvůli tomu rozhovoru s ministrem a pěkně prskali, honem. To jsme ale čekali, ne? Čau, brácha, děje se něco? Co? Ty vole, to bude se dostat, kurva. Ale ne, to je jenom před zápasem. Tak co ty, jak to ne, jak to ne? Hele, řeknu ti to asi takhle, rouhal bych se, kdyby si stěžoval, vole. No, takže
jako dobrý. To je dobrý, vole. A co ta tvoje, ta? Tali. Tali. Pozdravuje tě, nemůže přijít, maká, víš. Jo, striptease. Ale hovno striptease, ale jsem ti to už vysvětloval. Online show. Jo. Vždycky je vidět jenom bez hlavy. Striptease dělá akorát v sobotu a v neděli na baru. Jinak se připojují hlavní míři z celého světa. Z Itálie. Slovenska. Maďarska. Japonska. Bolivie. Dneska to bude těžký, drž mi palce. A proč, ty vole? Jak proč? Co proč, vole? Jsem ještě před měsícem hrál v Ostravě. Báník, píčo! Drž hubu, ty blbečku! Ty vole, tady. Konflikt. Ty leši mi. Makovice. Nepodepsal by ses mi. Protali. Dobrý den, pane doktore. Tak zdar vašemu dílu. Něco ti řeknu, chlapče. V životě seš buď vítěz, nebo poražený. A když už používáš takový slova jako justiční mafie a podobné mediální kraviny, tak by si pro tak závažné obvinění měl opatřit nějaký důkazy. Promiň. Nazdár, pane ministře. Jedním z důkazů si ty. Jistě, já ti to ošetřím. Tak nazdar, pane ministře. Bracho. Co tady děláš? Já s tebou potřebuji mluvit. Já s tebou potřebuji mluvit. Máš průser. To byl on? Jo, to byl on. Ministr vnitra volá státnímu zástupci a tykaj si? Kde to jsme? V Čechách, holčičko. Ten rozhovor se vysílat nebude. No, o tom naštěstí nerozhoduješ. O tom naštěstí rozhoduju. Říkám ti, žádný rozhovor s ministrem nebude. Je to jasný? Co je? On umírá. Ty zase nejíš maso. To jsem zvědavá, jak ti to dlouho vydrží. Zde máme řízky, pozítří španěláky. Podívej na to našeho pejska, jak mu chutná. Z toho si vem příklad. Já nechápu, o kom to zvíře asi je. No ty snad zase smutíš kouřem. Máš z toho, že se taháš s těma pankáčama. Jsou náhodou hodný pankáči. Až běžíš do smrtí kouřem, snad neznamená, že kouří. A kdo se myslí, že to mám pořád? Tati, půjdeš na internet? Tak já půjdu na telku. Zlato, dej si pauzičku, pojď mi povoz to odstrojit, nebo to tady bude smrdět až do jara.
Vem tohleto a natáhnem to, jo? Tak, pojď pomaličku ke mně. Tati, koupelna je volná. No ahoj, strejdo. Tak dneska zas. S tou samou jako předtím. Dobře, pošlu ti. Ahoj. No prosím tě, kde seš? Já mám hlad jak vlk, pojď. Počkej, já myslela, že budeme něco řešit, ne? Dáš si něco potom. Jaký potom? Ani smrtelná nemoc v rodině mě nepřinutí jíst vlašák. Prosím tě, můžeš být sticha, vidíš, že ty lidi urážíš? Nikoho neurážím. Jdeme se najíst, pojď. Nejdu. A ne to. Ne. Celý dětství jsme jedli vlašáky, konzervy, polívky z pytlíku, právě proto už nikdy v životě podobný svinstvo jíst nebudu. Naši na to prostě neměli. Ale hovno. Já jsem se těch kravin už dávno zbavil, zatímco ty je máš v mozku pořád. Tvoje sebevědomí je na úrovni konzervy, to je tvůj problém. Co mohu nabídnout, madam? Máte nějaký salát? Dobře, já si dám zeleninový salát z rýžového papíru. Malý. A vodu bez bublin, prosím. To je všechno? Jo. Jako předkrm chobotničky a žabí stehinka smažená na voku s rýžovým vínem, potom grilovaná pražma s tamarin omáčkou a bílé víno Sonberg 08 Sauvignon. Skvělá volba, pane. Děkuji. Madam? Tak. A teď k bráchovi. Anetko, co bys řekla na zlatý padák? Zlatý padák? Jo, zlatý padák. Aby Brunovi to jeho tvrdý přistání trochu změkčilo. Žádný laciný penziony, ale vysoký Tatry. Ten nejlepší hotel? A já to platím. Cože? No co? Budeme lyžovat? Saunice, slunit, bazény, masáže, šampáňo, doutníčky. Počkej, ale co když Bruno nemůže lyžovat? Ale blbost, jsem se ho ptal. Jo, a ty to platíš? Ty, kterýmu jsme vždycky museli přidávat na benzín? Jo, úplně všechno. Aha, jo, takže až teprve smrt v rodině v tobě probudila velkorysost. Může být. Jaký byl důvod vašeho odvolání z pozice státního zástupce? Bohužel, důvěra v právo byla v posledních měsících vážně podlomena. Existují oprávněné obavy z politicko-ekonomických vlivů. Dobré ráno, Zlatko. Ty už se balíš? Jo, Cyril mě za chvíli vyzvedne. Aha. Teď mě zůstaň v posteli, klíče jsou na věšáku. Jasně, to víš, že ještě zůstanu v posteli. Jo, dík. Ale ty zůstaneš se mnou. Yeah! Ježiš, počkej! Už tady měl dávno být! Právě proto to nepočká. Ti pomůžu s věcma do auta. Já nechci, aby tě Cyril viděl. Prosím tě, se můžu i oblíknout, ne? Já nechci, aby mi tě zkazil. Bude se mi stejí zkazil, Zlatko. Pa. No teda segra, tobě to trvalo. Kde máš ten svůj nový oběd?
Snad se přede mnou neschovává. Mohl bys mi radši pomoct? To víš, jo. Není on starý? Teda nic proti starším chlapům, jo. Víš, ti to vyhovuje. Ty bys potřebovala ještě pořádnou tvrdou ruku, to zase jo? Ukaž. Víš, proč se chlap po 50 mezi prvním a druhým číslem spotí? A protože mezi tím je léto. A víš, co má chlap po 50 v trenýrkách? Jednoho nezaměstnanýho a pytel vzpomínek. No zbláznila se zkouřit mě v novým autě! Teď to z těch kůže v životě nedostanu! Pojď, pomůžeš mi s dětím. Ahoj. Čau. Zemřeme? Na, šup tam s tím. Čau, brácha. Čau. Laurent Perrier Rosé. 100% Pinot Noir. Vynikající chuť. Nádherná barva. Oh! Tak, na tebe, brácho. A jsi zase jako Jura. Můžeš pít. Proč by nemohl pít, prosím tě? Já teda snad nemocný nemá, ne? Na zdraví. Ale ty bys neměl pít. Sestřičko, kdo pije pravidelně, ten nenadejchá. Na, podrž to. Martinko, pojď se mnou. Na, brácho. Takový měl Stenmark. Máš to i s botama. Jo, a mimochodem, jedeme do Tater. Do 5hvězdičkovýho hotelu. Dovolil jsem si vás pozvat. Mám totiž velmi jednoduchý vkus. Spokojím se vždycky s tím nejlepším. Tak ahoj, tati. Ahoj. A dávej na sebe pozor. Můžu pustit rádio? Cože? Jestli můžu pustit rádio. Rádio? Na co rádio? No, aby hrálo, ne? Neposlouchám rádio. Prosím tě, odkdy? Nemáš tady nějakou muziku? Já neposlouchám ani muziku. No a na co tady máš to DVDčko? Musím na záchod. Segra, pojď se mnou.
Mám pro Bruna ještě jedno překvapení. Hele, co tam měli? Potkali se u Kolína, náš oblíbený večerníček. Pustíme si to pak. Tak mu řekni, co pro něho máme za překvapení. Já? No ty, řekni mu to. Čekaj, já nevím, jak se takové věci říkají. A ne to, já chci, abys mu to řekla. No, víš, Cyril ti chtěl udělat radost, takže já, nebo teda... My spolu dohromady jsme ti chtěli udělat radost. Ty vole, tohle mě vždycky fascinuje, jak ty televizní redaktorky dokážou všechno přesně pojmenovat. No dobře, tak jsme si prostě řekli, že by tě potěšilo, že já nevím, jak to mám říct. Co třeba takhle? Milý bratře, na celý týden jsme ti koupili tu tvoji internetovou kurvu. Hali, žádný šukání. I kdyby ti dávali milion. Ne, ty ma proč urážáš? Ještě k tomu prečímím. Ty si fakt myslíš, že by som s nimi mohla něco mať? Nemyslím. Myslíš si to, Renan? Nemyslím. Ha? No, veď preto. No, ak by si to myslel, tak to medzi nami nemá cenu. Fakt, že nemá. Hali, já si to nemyslím, akorát prostě tady to je jiná situace. Tohle to není žádný bezpečný online. Tohle to je reál, u kterého já kurva nebudu. Ty nebuď prostý. Prohrá domácím hřišti, asi jste si svoji premiéru na Spartě představoval trošku jinak. No jasně, tak to je jasný, že jsem si představoval asi prostě jinak, ale jako to tak chodí, prostě jako je fotbal a člověk to musí nějak to, no, tak to chodí. Omluvíte se fanouškům za vaše nesportovní gesto v první poločase? Jak, jako oni mě nadávají do Sviní Ostravských, já bych se měl omlouvat, prostě ne, že jo. Prostě jenom protože jenom ukážu fakáče, tak si nemyslím, že bych se měl omlouvat, protože mám jako hrdost, že jo, mužskou. Tali, já ti chci prostě jenom kurva připomenout, že tomu Kriplovi tam budeš denodenně dělat striptease. U něho na pokoj, chápeš to? Moje nervy, tak si na to nemal kývnout, keď si taky podozrievavý. Ale já nejsem podezrývavý. Já prostě se o tebe bojím, no. O nás dva se bojím, to pak tomu nerozumíš. Hele lidi. Nic? Já se jako jenom doufám, že to máš nějak ošetřený. Ty vole, všimně, vole, ušetřený, se znamená, že to je ušetřený, vole. To je prostě, to je nabídka, která se neodmítá, chápeš to? Nebo ty bys to snad odmít? Já? No já bych jako, samozřejmě, že neodmítnul, že jo? Nevidíš, vole, to je v podstatě, rozumíš, to je v podstatě humanitární akce tohleto. I ten chudák za chvilku končí, vole. No dělejte, dělejte. Čekáme venku. Co když Bruno nemůže? Co nemůže? No kvůli té nemoci, co když prostě nemůže? Ale neboj, postaví se mu, i kdyby nechtěl. Mám to ošetřený. Bude se stydět, uvidíš. Nebude se stydět. Ta šlapka se bude snažit, protože za týden dostane tolik, že se jí to ani ve snu nezdálo. A tady přece nejde o peníze. Kruci, a už je to tady zase. Líbí se mu? Líbí. Čumí na ní? Čumí. Koupil jsem mu nádhernou 25-letou holku, která by o něj normálně neopřela ani kolo. Koupil jsem mu mládí, koupil jsem mu krásu, tak nevím, proč by neměl být spokojený. Nazar, René. Dobrý den, pane Novák. Dobrý den, pane Novák. Těvu. Dobrý den. Nazar. Tak co, kluci? Ještě pořád v noci lezete do lovu? Už dávno ne, pane Novák. Už dávno ne. Pěkný auták, Šimi. Na, spočítej si to. Jestli bude brácha spokojený, tak tady slečna dostane ještě prémii. Vy jste soudce, že jo? No, tak něco. Budete asi bohatý soudce, že? Jo, jsem bohatý.
Víš, proč musí být soudce bohatý, Šimi? Aby ho nikdo nemohl podplatit. Je to v pořádku. Moment, moment, jaký mám záruky, že jí nikdo, že se jí nic nestane? René, bereme tvoji slečnu do 5hvězdičkového hotelu. Bude tam mít svůj vlastní pokojík. Ale jestli se o ní tolik bojíš, tak ji můžeš volat každých 5 minut. Jestli bude cokoliv jinak, než jak jsme se domluvili, tak toho budete litovat. Nevyhrožuj mě, René. To bys mě nasral. No tak jo. Věřím vám. Tak ahoj. Jdeme. Vy robíte v telke, že? Hmm. Já jsem vás skoro nespoznala, vy jste strašně malička. Tak, prosím. Děkuji. Já si sednu dozadu. Tak tě konečně spoznávám. Ahoj, já jsem Tali. Děkuju. Bruno. A máváme. Máváme. Nepustíme si nějakou hudbu? Máte tu ticho? My hudbu neposloucháme. Jaj. Tali, jak on se vlastně často na tebe na tom internetu díval? Cyrile, nech toho. Co je? Mě neslyší, ne? Podívej. Bruno, dám ti tohle auto, když se podrbeš na bradě. No, vidíš. Já teda doufám, že to se stydlínama umíš. Protože na bráchovi mě nejvíc sere, že je tak nechutně slušnej. Prosím tě, nech toho. On je přesně ten typ, který před příchodem uklízečky doma uklidí a ještě se omlouvá, že nadrobil. Bruno přece nemá žádnou uklízečku. Ale no jo, dobře. Co je? O čem si povídáte? O uklízení, Bruno. Hm? Sakra, já mám hlad. Anet? S kým si už robila rozhovory? No, tak s kým se dalo. Nebo spíš s kým mi to dovolili. Například? Nedávno s jedním ministrem. Super. A ty jsi vydatá? Nejsem. Ale máš někoho? Jo, to mám. No. A kolko má rokov? No, to si zase rád poslechnu já. Je o rok mladší než já. A kde jste se zoznámili? Na internetu. Ty vole. To je ten nejhorší způsob k seznámení. Tyhle dva jsou zářný příklad. Bej tebou bych radši mlčela. Já rozhodně internet k tomu, abych si našel ženskou, nepotřebuji. Jo, a co ty tvoje dva rozvody? Dva rozvody? Co to dneska je, prosím tě? Můžem se tě něco opýtať? Ty máš jakou chorobu vlastně? Degeneraci mozkomíšních neuronů. A
to co znamená? To je vlastně docela vzácná nemoc. Postihuje neurony, které vedou z mozku do míchy a z míchy ke svalům. Začíná to cukáním svalů, pak to přejde ve svalovou stuhlost, končí to většinou na vozejku. Když se dlouhodobě bere riduzol, může se život prodloužit až o několik měsíců. Ale nakažlivý to není, nebojte. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Jo, dík. Čišníku. Něco se vás zeptám. Vypadám jako někdo, kdo jí instantní polívky. Vy jste mi nerozuměl? Rozuměl. No tak mi laskavě odpovězte. Ptám se, jestli vypadám jako člověk, který, když si chce dát dobrou polívku, tak si vezme nějaký zasraný pytlík a zalije ho horkou vodou. Nevypadáte. Tak si tu chemickou brindu odneste a vylítej kuchařovi na hlavu. Mohl by si nás pro tentokrát podobných scén ušetřit? Já jsem jenom reklamoval polívku, to je všechno. A fakt není moc dobrá. Celý dětství si nám vařil polívky z pytlíku. Si na to nepamatuješ? Písmenkovou, gulášovou, tak na co si to tady teď hraješ? Říkal jsem ti, že právě proto už nikdy v životě polívku z pytlíku jíst nebudu. Tak já vám něco řeknu, pane. Fakt nevypadáte jako někdo, kdo jí polívku z pytlíku. Vy vypadáte jako zazobanej, namyšlený pražák. Co si to dovoluješ, ty čuráku? Prosím? Slyšel jsem dobře? Jo, slyšel jsi dobře, čuráku. Postav se! Postav se, ty hajzle! Moment, moment. Vteřinku. No? Já jsem státní zástupce, Kloučku. Víš, co je to útok na veřejného činitele? Nevíš? Dotkneš se mě a jdeš do tepláku. Jdeš bručet. A když budu chtít, nikdo tě už odtamtud nikdy nedostane. Dovolíš? No. Dobře. Tak tohle jsme si doufám vyjasnili. Zapomeň mě na to. Máš svíčkovou z Mladého Bíčka? Čerstvou? Tam se tě, jestli máš čerstvou svíčkovou. No fajn. Tak se vrať do toho svýho kutlochu, brouku, a udělej nám 4 středně propečený stejky. Jako přílohu, zeleninku na másle. Jo, a tady segra bude pro jistotu s tebou. Ty jsi se zbláznil. Ne, jenom něho dohlídneš. Aby nám nenapadlo z nějakého neznámého důvodu naplývat nám do talíře. Na to zapomeň. Aneto, řekl jsem, že půjdeš s ním. Ne, nikam nejdu. Běž. Ne. Státní zástupce. Ne. No to je skvělý další případ spravedlnosti v téhle zemi. No, jo, já vím. Prakticky nikoho za nic neodsoudili, páni soudci. Nikoho, ani ty, co vytunelovali miliardy. Podle jednoho soudce jste zločinec, podle druhého jste nespáchali nic. Je tohle nějaká spravedlnost? Ten největší bude jeho? Mně je to jedno. Na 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 na
je krásné. Dovolíte, madam. Dobrý večer. Dobrý večer. Aká bola cesta? Trochu dlouhá, ale příjemná. Máte to tu pekné. Nemáte to ťažké? Raňajky sú od 7. do 11. Pardon. Prosím. Děkuji. Tady? Aneta? Nemám fakt vlastnou izbu? Jasně. Za 2 hodiny sraz ve Výřivce, jo? Cože? Co, cože? Pro vás dva je to pochopitelně povinný. V plavkách. Jasně, v plavkách. Super. Pojď, brácho, pojď sem. Tohle je Tvrdolín. Já jsem to teda ještě neskoušel, ale slyšel jsem, že prý je to bomba. Akorát to musíš vzít asi tak zhruba 30 minut předtím. Před čím? Ta holka ode mě dostala dost peněz. Počítá se vším. Rozumíš? Se vším. Tak ne, aby se si bal dotknout. Chtěl bych, aby si to užil, rozumíš? Ne. Neposer si to, ty vole. Se vždy jen s tím nejlepší. A to je pekné porekadlo. To je citát. Tak, holčičko. A udělej nám první striptýzek. To jakože tu? Ano, to jakože tu. Cyrile, přestaň. Jaký přestaň? Ta holka tady není na dovolené. Je tady v práci. Jasný? Je to tak, že? Tak šup do práce. Ale bez hudby to nebude bohvěčo. No, hudbu se vykašli. Podívej, já když chci hudbu, tak jdu na koncert. Dělej. Užijte si to. Myslím, že muži by nemali nosiť iba jednu značku oblečenia. Mali by to viac mixovať však a napríklad kombinovať také serióznejšie veci s takými voľnejšími, nie? No, lebo ja si myslím, že keď sa človek o seba stará, tak to znamená, že sa má rád, nie? No a mať sa rád, tak to je podľa mňa jedna z najdôležitejších vecí na svete, nie?
Máš naprosto pravdu. Ale já si myslím, že vy dva byste si teď měli jít zatancovat, ne? Měla jsi ho vidět v té výřivce. Plně jí olizoval očima. Ty zase pořád čumíš na tu recepční. Na jakou recepční? Ty jsi nevšiml, že má prstýnek? Co? Myslím, že to je kamufláž. Promiň, voní mě s těma nohama. Mohu přisednout? Firia Miniard Visayon. Prosím? Manžel se o chvíli vrátí. Manžel je Maďar. No, to si musíme vážně pospíšit. Barmane, dvakrát to samé. Přišel se za mnou na týždeň pozrieť, ale zajtra bohužel odchádza. Má tento hotel velmi rád, ale radšej má mňa. Věříte, že se mu ani trochu nedivím? Jsem unavený a si půjdu lehnout. Dobrou noc. Jak to, že voláš tak pozdě? Kde seš, co děláš? Takže verze A, jsem v Beskydech. Neživím se vymýšlením počítačových her, ale jsem dřevorubec. Dobrý večer. Dobrý večer. Kdo to byl? Jeden známý. Známý nebo známá? Ty kouříš? Ne, nekouřím. A verze B? Verze B? Živím se vymýšlením počítačových her a jsem v konferenčním salonku jednoho bratislavského hotelu a strašně, strašně se mi po tobě stejská. B je správně. A jste si jistá? Určitě volíte B? Miláčik, ahoj! Právě jsem ti chtěla volat. No, kdybys nekecala, viď? Ale ne, Budzili. Počuvaj, víš, jaké je toto úžasné? Normálně mám v kúpelke na izbe vaňu, která má si úplně všade. No, tak to ti gratuluju. A už se slíkala? Mm-mm. Jak to? Čo já vím? Se musíš Bruna opýtať. Jinak, to je taký trtulo zlatý. Ale on je strašně chorý. Věděl jsi, že celý tento výlet, to je jeho posledné želanie? No, to jsem úplně dojatej. Tak podle mě je to dost smutné, že máš 43 a už jdeš umřít. A co tam teda vlastně děláš, když se neslíkáš? Byli jsme v bare, a jsem tancovala. Cože, ty jsi tancovala? No. A proč? Za to tě neplatí, ne? Miláčka, co mám robit? Mám tu sedět sama na izbe? A ta Aneta, tak ta se ku mně chová perfektně. Věděl jsi, že ona robí v telke? Ne.
Miláček, počkej chvilku, hej, mám druhý hovor, počkej. Tali? Doufám, že ještě nespíš. Nie. Nevadilo by ti, kdyby si dnes přespala u Bruna? Můžem. Díky. Jsi zlato. Som tu zlato. No, kdo to byl? Ale nikto. Víš čo, ja idem spať. Ne, počkej, počkej, ešte, počkej. Co ten druhý chlápek, ten soudce? Ten starý? No, nedovoluje si něco, nebo... A prosím ťa, keby si dovoloval, tak by som ti to povedala, nie? Ale, Tali... Řekni mi jednu věc. Nepokazil jsem to nějak. Čo? No jako to... To mezi náma, víš? Jakože jsem ti tam poslal to. Ale vůbec si nič nepokazil. Ne? Vážně? Vážně. A ty nami se to ani pokazit nemůže. Tak tě líbám, lásko. Haló? Co já se položil? Prdele. Kdo je? To jsem já, Tali. Moment, hned. Ahoj, můžeme jít dále? Už jsem spal. Můžem tu spát? Já jen... Co tam robíš? Jenom zuby. Tady? Dobrou. Dobrou. A môže štátny zástupca nariadiť polícii, aby niečo vyšetrovala? Môže. Môže jej to aj zakázať? Môže taky. Ty kokos. Nevolal? Ne. Hlavne nevolaj ty jemu. To by bolo to najhoršie, čo by si mohla urobiť. Chlap musí byť furt napnutý ako struna. Inak spohodlnie, láska je fuč.
Jsi mala koľko v živote chlapov? No, tak pár ich bylo. Dala si niekedy svojmu chlapovi facku? Ne, nedala. Vidíš? A to je chyba. To je prvá vec, čo sa musí ženská naučiť. Musíme byť niekedy trochu mrchy, nie? Ja napríklad o sebe viem, že som celkom príťažlivá. Ale to nie je niečo, čo by som akože robila na schvál. To je niečo, čo zo mňa tak prirodzene vyžaruje. Ale vieš, čím to je? Pretože ja si uvedomujem, že ženské sú profesionálky a chlapi sú amatéri. Môžu si čuchnúť? Jasné. Skúsi ju. Díky. Ja by som strašne chcela mať raz takú veľkú rodinu. Veľa detí a zvierat. Asi tak 5 tých detí. Páči sa ti? Tak si ju nechaj. Díky. Ja mám 2. Anet? Teraz sa na mňa neuraz za to, čo ti poviem, ale ty si musíš súrne niečo spraviť s vlasmi. Ty ich máš slabé, ja to úplne vidím. Keby si chcela, mohla by som ti spraviť zábal a trošku to skúsiť vyfúkať do účesu. Chceš? S nechtami takto musíme bezpodmienečne niečo urobiť. Anetka, ty sa nesmieš takto zanedbávať. Škoda, že som se nenarodil jako ženská. Věděl bych si s tím rady. No, přiznám se, že pro tenhle ten typ mám jistou slabost. Tady je kočička, co? To jo. Bracho? Jak ty si vlastně dlouho pořádně nejezdil? No dlouho. My teď se ženou nahoře moc nejezdíme. No jo, no. Tak se klid. Prostituce je nejstarší řemeslo na světě. Ta holka moc dobře ví, co chce. Hlavně nesmíš tlačit na pilu. Kdo tlačí na pilu, jde spát s tvrdým. Ale ono je to takový neromantický. Chceš romantiku, jo? Ty vole, já ti zařídím takovou romantiku, že se z toho posereš.
Dobrý den. Máš nějakého koníčka? Možná televizi. A ty? Kino. A na čo sa tak najradšej kúkaš v telke? Na dokumenty. A o čom? O vlacích. Co k tý vyznáš? To je celý program jen o vlacích. Kamera je na lokomotivě nebo mezi kolama. Za 2 hodiny projedeš třeba celý Porýň. A ty, jaký filmy máš ráda? Všeličo. Moulin Rouge si viděla? Tak ten byl perfektní. A co se ti na něm nejvíc líbilo? Najviac? Že sedíš v kine, je tam taká pohodička, žiaden problém. Mne sa páči Matt Damon. Matt Damon? 1,70 m. Iba? No. Tak potom Mel Gibson. 1,65 m. 1,65 m. Tak ale... Nicolas Cage je fešák. Cage je fešák. Tiež 1,70 m. Víš, filmy dosť skresľujú. Ja ti neverím, ty mi to chceš skaziť. Nie. Ale počul som, že keď sa zmení počasie, lanovka na Lomničiak niekedy nejde aj 3 dni. A tí, čo tam sú, tam musia ostať. No, to by som na teba mal viacej času. Ty by si tam brata nechal. A prečo nie? Asi se zvedá vítr. Nechceš si sadnúť? Ako by si to chcel? Chcel by si klasiku? Alebo zozadu? Pusou? Ty chceš niečo tvrdšieho?
Například Ačko? Já bych spíš chtěl... Čo sa mužov týka, ja nie som veľmi náročná. Mne stačí, keď je na mňa dobrý. Ambiciózny, zodpovedný, vtipný, bohatý, dobrý. Tali? A ty máš nejaký životní sen? Chcem sa mať dobre. Mne sa páčia pekné veci, páčia sa mi pekné šaty, pekné auta, pekné domy. Alebo je na tom niečo zlé? Já se celý život bál mít věci, které chci. Pořád jsem se strašně kontroloval, že dělám něco špatně. Pořád se něčeho bojím. A ty máš nějaký životní sen? Prepač. Nový vlasy? Nový nechty? Tady je šikovná. Ještě ji neopíchal. Jak to víš? No, zeptal jsem se. Obou. Podívej si, jak je spokojená. Takový materiál. Hodiny na ní čumí na internetu, tak proč ji sakra neopíchá? Aspoň nedostala zaplaceno tolik. Proč máš v mobilu politiky? Proč tam máš poslance? Ty mě snad lezeš do mobilu. Můžeš mi laskavě odpovědět? Počkej, ty si to nepamatuješ, jak jsi nám vysvětloval, proč jdeš studovat práva, všechny ty keci o spravedlnosti? Spravedlnost je utopie, holčičko. Jo, ty proto děláš maximum. Život není fér. Tamhle někdo se narodí v Beverly Hills se zlatou lžičkou v hubě, někdo zase v nějaký hliněný chatači v Bangladeši. Kde tu máš jakou spravedlnost? To jsou alibistický keci. Ale nebuď naivní, všechno je to boj. Já chci ze života vytěžit maximum. Chci ho pořádně podojit, rozumíš? Na rozdíl od tebe k němu nechovám žádný soucit, protože on se se mnou taky nemazlil. Nebo s tebou se snad mazlil, můj sirotečku malej. Kdybys věděla, co vím já, změnila bys názor. A co ty, brácho? Kde jsi vzal všechny ty prachy, Natali? Ale my s Brunem taky nejsme svatý. My ti vlastně pomáháme ty špinavý tisícovky vyprat. Tali! Oh.
to asi fakt funguje, já tě opíchám ještě jedno. A volal jsi dneska? Nevolal. A ona tobě? Ne. Volání je, vole, základ, rozumíš? Musíš volat, musíš se vyptávat, musíš intervenovat, vole. Intervenovat vašimi? Já vím, že to myslíš dobře, jo. Ale co si myslíš, že by mi řekla, kdybych se vyptával a intervenoval? Volání je důležitý, ty vole. To je prostě, to jí dáváš pořád najevo, že seš pánem celý situace, že prostě kontroluješ hru, že držíš balón. Ty vole, šimi, kurva, vole, ona kontroluje balón. Kurva. Co já vím, co se tam do prdele děje, vím plný hovno. No, si možná ani nepředstavuji, co se tam děje. No, právě, vole. Co je problém, kamaráde? Já si umím představit úplně všechno, vole. Úplně všechno. Já si umím představit s tím soudcem, s tím bráchou Kriplem. A umím si ji představit i s tou holkou z televize, vole. Komplet menu. S holkou? Jo, i s tou holkou. Máš nějaký drobný? Hele. Teď něco řeknu, vole. My jsme to podcenili. My jsme to kurevsky podcenili, vole. Tohle to je jedna velká skurvená rodina, vole. Nemám. Ale já to takhle nenechám. Já to takhle nenechám. Já tam za nima pojedu. Jo. Jo, my tam za nima pojedeme. Kam? Kam, vole? Do Taté. Krásný kotě. Do Taté. Ještě nejste přemlčený. No takhle tu první jízdu nestihnem. Čerstvě napadanej snížek po ránu, to je hotová poezie. Vy nebudete snídat? Jo, my jsme raňajkovali na jizbě. Však? No co, brácho? Když za celý první poločas nic nezvládneš, tak musíš počítat s tím, že trenér tě v druhý půli vystřídá. Ty se mě koukej omluvit za ten včerejšek. Já se ti omlouvám. Výborně, omluva se přijímá. Pojedeme na společný výlet. Má někdo něco proti Nízkým Tatrám? Počúvajte, nepojdeme ještě někam na kávu? Já mám strašnou chuť na kapučínko. A jsem strašně nevyspatá. To běžte, běžte. Přidáme kafe a přijdem za vámi. Tak Filipe, ty tam, jo? No, seš tam? Seš tam, Alane? Dobře jste, Zlatko. Už na vás čekám 10 minut dole pod sjezdovkou. Slyšíš? Přepínám. Jeli jsme ještě jednou. Slyšíš mě? Přepínám. Tak pohněte, Zlatko. Umírám hlady. No to mi taky, tak. Tak jedeme, jo? Nedělej scény, uklidni se. Uklidni se! Nedělej scény. Jaký uklidni se! Ty jsi s tím počítal! Hajzle!
Chudáku, Jiren! Ty jsi to dopředu věděl, jak mi bude! Jak jsi si myslel, že to dlouho vydrží? Kurva! Ty jsi jenom další svině, bratře! Pojď asi, Bruno, viď. To je René. Kde to na hlas? Miláčku, proč mi nevoláš? Proč mi nebereš telefon? Jest něco? Mezi námi je konec, René. Jak jako myslíš konec? Pochop to, prosím tě. Co mám kurva pochopit? Rozhodla jsem se, že bude nejlepší, když od těba odjdem. Jo, jo, dobře. Takže ty opouštíš mě, jo? Mě, který tě sebral z ulice, díky kterému máš všechno to, co máš, jo? A čo jako mám, René? Lebo moc toho teda není. No, když jsem tě poznal, jsi měla úplný hovno. Jsi sprostý, René, to je jediné, co víš. Jasně, jasně. Jo, tak ty tam pícháš s tím soudcem, že jo? S tím 60-letým chlapem, je to tak, co? René, každý je tak starý, jako se cítí. Takže píchám. Jo, tak jo, tak jo, takže on se asi cítí hodně mladý, že jo, když píchá mladou holku, je to tak, co? Jo, přesně tak se cítím, René. Tohle, co to je? Co tohle to je, Tali? On nás jako poslouchá? Jo, já tě poslouchám, René. Dobře, tak jo, tak dobře poslouchejte, pane. Myslím, že jsme si jasně dohodli, že půjde jenom o striptease. Je to tak? Že se jí nic nestane, je to tak? René, na co si to hrajem? Vždyť ty jsi mi Tali normálně prodal, nespomínáš si? Zabiju tě, hajzle! Zabiju! Ale nezabiješ. Na to, abys někoho mohl zabít, potřebuješ mít velkou kliku. A musíš být strašně bohatý. Myslíš si, René, že jsi strašně bohatý? Bohatý nejsem, ale stejně tě zabiju, hajzle! Ty vole, rendo kráva, vole. Klid, vole. Buď v klidu, vole, buď v klidu. Všecko pod kontrolou, vole. Všecko je pod kontrolou, vole. Hajzl. Štělanou. Ještě. A to je důležitý. Vápno. Jsi dobrý, vole? Kula. Já se chci vrátit. A kam?
Do nemocnice? Domů. Já taky. No to nemyslíte vážně. Že tady máme zaplacené ještě 3 noci v hotelu. Dobře, jak chcete. Ale pojedete vlakem. Ráno vás hodím na nádraží. Teď vám nic nejede. A ty se přestěhuješ ke mně do pokoje. Pojď. Já mám vlaky rád. Já taky. Dobrý deň. Prepáčte, nejaký pán vám nechal na recepcii odkaz. Je, vy ste tehotná. To je strašne pekné. Ďakujem. Cyril! Cyril! Anetka! Prepáč, neviem nájsť Cyrila. Pozri, toto mi priniesla služka. Myslíš, pokojová služba? On je tu. Zabijú hore, ne? To je... Môj bývalý. Vyhražal sa Cyrilovi, že ho zabije a teraz sem prišiel. Cyrilovi bývalej? Zavolejte policii. Myslíte, nie je to unáhlené? Řekl jsem, zavolejte policii a hned! Hele, pomáhat kamarádům, to je v pohodě, ale prostě zabít chlapa, to jakoby prostě v pohodě není. Je to cool, ale není to v pohodě. Rendo, teď já můžu vole přijít v Oligu nebo o nároďák. Nebo myslíš, že už někdy hrál za nároďák někdo, kdo zabil chlapa? Hele, Šimi, nechat si srát na hlavu. To dělá z chlapa hadr. Když to jednou v životě připustíš, tak už pak budeš vždycky hadr. Budeš se cítit jako hadr. Lidi se k tobě budou chovat jako k hadru. Chápeš to? Hele, pistoli mám já. Ty jsi řidič a budeš ho jenom držet. Jasně. Jo, ale toto není v pohodě. Buď v pohodě. A už ste sa pozreli, či na izbe nič nechýba? No chybí, samozrejme, že chybí. Veci, ktoré má na sobě, chybí. Pozrite sa, ja chápem, že ste nervózni, ale ja musím prešetriť všetky varianty, než začnem pátranie. Přece máte ten bílej sporták, ten svítí ako snehulák, ten přece nemusíte ani hledat, ne? Tak dobre, možno máte pravdu. Nechám vám tu jedného človeka a my sa po nich pozrieme. Ďakujem. Tohle to je velký, kamaráde, ty vole. To je kurva velký, tohle. My jsme mstitelé, vole. Ale skutečný. Rozumíš, to jak ve filmu, akorát je to skutečný, ty vole. Tohle to nás posune k velkým věcem, já to cítím, ty vole, já to cítím. Myslíš, že nás to jako změní? Jasně, že nás to změní, ty vole. To je jasný, vole. To je prostě, to jsou věci, které dělají z chlapů chlapy, ty vole. To je jako třeba, když se neposerem ze tmy, nebo já nevím, nebo že se neposerem před zákonem, rozumíš? Prostě ty vole, a každopádně už ale nenecháme nikoho, aby s náma vyjebával, vole. Myslíš s ní, ne? Šimone, kamaráde, já vím, že liga je liga, jo. Ale miň hlavičku, ty vole. Tady zastav, tady to bude dobrý.
Jo, vyndat vole. Župan. Kde je župan? Co blbneš? To nemůže být člověk chvilku sám, nebo co? Kurva. Musíš si představit, že to je on. Musíš tam toho chlapa vidět, rozumíš? Aby se z toho na poslední chvíli neposral nakonec. Protože zabít chlapa to není žádná prdel, vole. Prdele. To není možný, jo. Musíš vystřelit, než se ti unaví ruka. Musíš si pomoct s tekem, ale. Ty hajzle. Ty sami. To nevadí. Ty vole, Benko. Ty vole. Dej to sem. Dobrý večer, vaše doklady. Dobrý večer. Otvorte mi kufor. Pozri. Ne, to ne, to jen, my jsme ho nechtěli zabít, my jsme ho chtěli jenom tak prostě postrašit. V dalším životě, Bruno. No, v dalším už něco mám, tak hned potom. Dobré. Děkuju. Ahoj, Jane.
Ale ségra, věříš v Boha? Ty jsi teda vybral chvíli. Bych si vás všechny pozvat na oběd. Kousek odsud je příjemný klub, vaří tam jeden můj známý. Nezlob se, brácho, ale my nikam nejdeme. Hele, já vím, že nikdo teď zrovna nemá chuť debužírovat, ale na druhou stranu se grát truchlit přece neznamená hladovět. Jdeme. Ne. Aneto, nekecej a pojď. Slunce a vítr ve větví, a nebo písem tichou, jak padající sníh. Tak to prý nelze koupit za žádný peníze, že zbývá spousta věcí. Krásná věc, vždy víš, štěstí je krásná věc. Štěstí je ta krásná, nepichová věc, ale prachy si za něj nekoupíš. Jo. Jo, karton na oborek a taky porcelán. Jsem odrýma cibulkama, tapety parmazán. 5 kilo hráků, nebo džinsy, Calvin Klein. Tak to zdá, že to není štěstí, ale je to fajn. Oh,
jednou až nebudeme krásní, na plátno promítneme zrychlený šot a pak se opijeme jasný a ona se mnou chceme pozbírat šrot. Jednou až nebudeme krásní, na plátno promítneme zrychlený šot a pak se opijeme jasný. Zub času svýsledeme, krátí se to. Jednou až nebudeme krásní, na plátno promítneme zrychlený šot a pak se opijeme jasný a ona se mnou jdeme zapálit noc.